přišli zaregistrovat pro startovní číslo. Všechny závodníky nebo účastníky naší drakiády, aby přišli za náma a vzali společně sebou i své kamarády draky. Dračí kamarádi, vítám vás na dalším ročníku drakiády, který jsme pro vás z středisku volného času a vychovatelky základní školy Boskovice připravili. Jsme rádi, že jste se zúčastnili, i když ten větřík nám moc nefunguje, ale věříme, že společnými silami rodiče i děti ty dráčky nějak rozhýbáme. Vítám tady mezi námi paní místostarostku Hamalovu, která se na naši drakiádu přišla podívat. Milé děti, milí rodiče, milí tatínci, milé maminky, jsem ráda, že mezi vás jsem takto mohla přijít, byť už moje děti jsou velké a už si s drakem nezalítám. Já jsem přišla hlavně proto, abych poděkovala středisku volného času Boskovice za práci, kterou pro nás dělají. Děkuji všem pracovníkům, že připravují tyto programy. V případě pouštění draků udržují tradici, nejenom takovou naší českou, trochu národní, českomoravskou, národní, ale vlastně i tradici, která je tady zavedena v Boskovicích. A děkuji všem pracovníkům i dobrovolníkům, protože vím, že ne vždycky je to úplně jednoduché zajistit třeba i ty víkendové akce a vyvést všechnu techniku tady na kopec. Takže velké poděkování, přeji vám pěkné odpoledne a věřím, že se trochu rozfouká.